Znalec kávy Daniel Kolský je se mnou ve studiu, vítám vás, dobrý den. Dobré ráno, dobrý den. Už jste kávičku měl? Ne, čekám tady, těším se na vaši kávu, já jsem ji dneska ráno ještě nestihl. Já mám trošku z toho obavy, protože když přijde znalec kávy, tak co mu, vy jste ještě říkal, dejte mi to, co tady normálně pijete, no to bych se propadla hanbou. Ne, vůbec ne, naopak pro mě to zajímavé v tom, že vlastně vím, jakou kávu normálně pijete, to je vždycky nějaká zkušenost a zajímavý vstup do toho světa. Jakou nejkurioznější kávu jste si v životě dal? No, to jste mě trošku překvapila. Upřímně, asi jedna z těch, mám spíš ty kávy spojenou s nějakou emocí nebo s nějakou s ním zážitkem. Jedna z takových zážitků rozhodně k ním patří pít v Etiopii kávu doma, protože to je celý rituál. Čili asi jedna z těch domácích káv Etiopie. Tak dlouho vysedával nad šálkem kávy a přemýšlel o tom, jak by mohl pomáhat lidem, až začal do Česka dovážet fair trade kávu, kterou umí sám pražit a umí sám prodávat. Daniel Kolský, řekla jsem něco špatně? Ne, jenom, že já to neumím všechno. Já mám spoustu skvělých kolegů, kteří to umí naštěstí. A pražit jste někdy zkoušel? To určitě jo, ale vlastně podle mě dneska, aby člověk obsáhl ty témata, potřebuje kolegy. A to je, bych řekl, ta síla. Jo, jakoby, že ten obor je už dneska tak široký, že vlastně proto je zásadní ten tým těch lidí. Tým specialistů. Podíváme se na ně, ale vy jste mě zaujal tou kávou v Brazílii. Já bych moc ráda si dala kávu v brazilské domácnosti. Proto jsem se ptala, protože co země, to jiná příprava kávy, jiné chutě, jiná káva. Tak jak to vypadá, když si dám v Brazílii u někoho kávu doma? No ta Brazílie, takhle, ta Brazílie je dost, bych řekl, vlastně smutný příběh, protože většina těch lidí tam pije kávu, která, přestože Brazílie je největší exportér kávy, arabiky, tak vlastně ta káva tam nemá tak jakoby silnou pozici, jo. A respektive pije se tam samozřejmě, ale není to nějaká výrazně kvalitní káva, jo. A my se předtím mluvili o té kávě v Etiopii. Ta káva v Etiopii je úplně opačný vlastně pól. Ta káva je vysoce kvalitní, ovšem praží se ve velmi domácích podmínkách. To znamená, že tam skutečně ty lidi obsáhnou všechny ty momenty od toho, že tu kávu opírají, až po to, že si ji upraží na takové pánvi a následně umelou hned v ten moment a zalijí vlastně a na čtyřikrát ji vaří v takové konvičce nad ohněm. A ta Etiopie vlastně jednak dala světu kávu, protože ta káva pochází z Etiopie a odtud se vlastně rozšířila do celého světa. Ale zároveň obsahuje celou řadu jako kulturních momentů spojených s tou kávou. Ať už tento rituál, tak i třeba to, co se teďka je poměrně velká móda v Americe, a to sice pití kávy dohromady s mlékem. S flekem taky, ale pití kávy s máslem. To je vlastně něco, co, jak se ta káva pije tam v určitých oblastech, respektive v určitých etnických skupinách třeba hodně dlouho. A pro Američany jak to chutná? To samozřejmě hodně záleží, jak se to připravuje. Ale tenhle nápoj, který vlastně módně objevila Amerika před několika lety a odtamtud se rozšířil do toho zbytku toho kávového světa, se prostě v té Etiopii v některých místech pije už dávno. A to, co je vlastně na tom zajímavé, že dost často ty lidé experimentují s tím, že třeba přidají do té kávy koření, ať už třeba čerstvý kardamon, nebo neopak třeba tu kávu osolí. Čili to, co je v té Etiopii hrozně zajímavé, je, že jednak oni pěstují naprosto fenomenální kávy. Spoustu těch oblastí opravdu má dneska jedny z nejlepších káv na světě. Ale zároveň vlastně hodně experimentují s těmi věcmi. A ještě to mají spojenou s tou tradicí a kulturou, která skutečně svébytně ji udržují. Jak poznám fenomenální kávu? Když jsem ve vaší kůži, ne když jsem konzument a jdu do kavárny. Já vlastně zastávám takovou jako klíčovou pozici, že lidi by měli pít kávu, jak jim chutná. A nesnažím se být jako vyloženě dogmatik a říkat jim, tak nesmíš pít kávu, protože si myslím, že na to prostě nemám právo.
Myslím si, že je dobré, když se zohlední třeba zdravotní aspekty, kvůli tomu třeba bych já osobně nedoporučil úplně, aby lidé pili hodně turka, protože prostě tam zůstává ten lager a má to může to mít určité prostě aspekty zdravotní, které nejsou pozitivní. A na druhou stranu mně vlastně přijde, že to, co mě spíš těší, je, když ty lidé mají vlastně sílu opravdu experimentovat a hledat nějakou chuť. A podobně jako když nevím, hledáte, když někam přijedete, tak vás zajímá, jestli tam je třeba nějaká zajímavá pekárna a chcete ochutnat něco místního, nebo tak podobně vlastně věřím, že je zajímavé ochutnávat i místní kávy, nebo třeba z malých pražíren, nebo z tak podobně. Jinými slovy, když jsem se ptala, jak poznám tu dobrou kávu, když jsem ve vaší kůži, vy přijedete do Brazílie, přijedete do Etiopie a jdete po těch kavárnách, nebo jdete přímo k těm lidem, co kávu pěstují a ochutnáváte u nich? No, většinou mě zajímají vlastně obě ty roviny toho. Samozřejmě pro nás, kteří nakupujeme, když nakupujeme tu kávu, tak pro nás je klíčové jít za těmi pěstiteli a zároveň jít za těmi obchodníky s tou kávou a my digestujeme tu kávu prostřednictvím takové, řekl bych, velmi vlastně standardní degustace nebo takzvaného cuppingu, která má i bodové hodnocení. A vlastně to, a jinak řečeno, vytváříme tu situaci úplně stejnou, jako když degustujeme tu kávu tady z nějakých vzorků, které nám přichází a ty si pražíme. A podle toho se rozhodujeme, jestli tu kávu kupujeme nebo ne. Ale samozřejmě mě i zajímají ty místní kavárny, protože ty kavárny dost často vlastně ukazují, v jakém celkovém, řekl bych, kondici ta kávová kultura na tom místě je. A to je podobně, když bych, řekněme, dělal motorky, tak bych asi taky chtěl vidět i ty jak vypadají ty obchody s motorkama prostě někde jinde, nebo když prostě, jakoby je to, samozřejmě je to zajímavé z toho profesního hlediska, protože tím, že provozu sám kavárny, tak mě zajímá, jakým způsobem ty kavárny vypadají všude po světě. Můžete popsat cupping? Co děláte, jak hodnotíte chuti, vůně a tak dále? Vlastně to, co my dostaneme, je vzorek zelené kávy před upražením. Ten si upražíme a vlastně ho sledujeme a testujeme na vlhkost a další vlastnosti ještě předtím, než ho upražíme. Potom ho a sledujeme, jestli třeba nemá vizuálně nějaké defekty ty zrna, protože dost často ty zrna můžou mít prostě defekty, ať už, které jsou dané, ať už sběrem, nebo pěstováním, a nebo třeba i zpracováním, při fermentaci a tak dále. A následně tyhle vzorky upražíme, pokud ten vzorek je velký, jak ho pražíme třeba na víc různých pražení a tak dále. A potom vlastně má celou takovou hodnotící škálu, která začíná vůní, aroma, potom kyselostí, chutí, podchutí. Má tam třeba něco, co se poměrně těžko vysvětluje, což je tělo té kávy. Je to vlastně ta váha té kávy na jazyku, nebo to je jedno z těch, řekl bych, těžší pro ty experty, těžší jim vlastně dát ten předat tuhle zkušenost. A každá tahle kategorie má bodové hodnocení. A to bodové hodnocení ve výsledku součtu dává samozřejmě nějaký celkový počet bodů. A jsou tam, ta káva může být výjimečná v nějakým z těch těchto kvalitativních aspektů. Ale to ještě ovšem neznamená, že ta káva bude, řekl bych, oblíbená. A vlastně ta chuť je úplně specifická, jakoby specifický zážitek a smysl, který není jednoduchý, vlastně tak jednoduché popsat. Jo. Každý, když prostě se sejde 10 lidí, tak se jsou schopni i u vína nebo u kávy jako říct úplně odlišné názory. A úplně, ale každý vlastně to má pro sebe, jako to je ta nejlepší káva, kterou mám rád. Jo. Někdo říká, to je ta nejlepší značka, tohle je ta, nebo ta italská káva, nebo ten. Ale řekl bych, že tyhle zkušenosti jsou poměrně vlastně těžko předatelné. A pak je ještě, samozřejmě do toho vstupují dost často ty emoce. Jo. Já říkám, nejlepší kávu jste určitě plně nadovolen. Protože jste měli čas. Jste měli čas. A byli jste tam s lidmi, se kterými jste tam chtěli být. A to je vlastně jako něco, co do té kávy vlastně nemůžete promítnout. No.
Já si vzpomínám na samoobsluhu před rokem 1989, na ten mlýnek, který tam stál, na standardní směs, člověk si nasypal směs do mlýnku, ozval se zvuk a potom už se linula tím obchodem taková docela příjemná vůně kávy. Co jsme to tehdy pili? A poznamenalo to náš vkus kávový do dneška? No, to, já to neumím také hodnotit. Na to by člověk musel udělat jako větší jako sociologickou sondu. Každopádně ty kávy, které se sem dovážely, nebyly nutně jako špatné. Tady se dovážela třeba kubánská káva, která určitým způsobem, některé ty kávy jsou výjimečně zajímavé. A ta Kuba má vůbec podmínky jako velice zajímavé pro to pěstování a dost věřím, že se mi někdy podaří třeba spolupracovat s nějakými kubánskými farmáři kávy. Každopádně ta jakoby většina těchto směsí se vytváří prostě tak, že se skoupí z toho trhu to, co je, bez nějakého zásadního výběru a upraží se to na určitou standardní míru pražení. A někdy se to mixuje arabika s robustou, aby vlastně se vytvořil určitá směs, řekl bych, určitý chuťový profil. A vzniká standard směs. Ale ty kávy nebyly jako prostě to strašně závisí na té surovině, ze které se vlastně praží. Já jsem se ptala, jak moc to ovlivnilo naše chutě, které přetrvávají dodnes, protože když vy jste začínali před více než 10 lety zhruba. Před 10 lety. Tak na trhu nebylo moc kvalitní kávy. Bylo těžší přemluvit lidi, aby pili něco lepšího? Ne, myslím si, že ne. Myslím si, že je tu pořád zájem o to. Což konec konců, už v té době tady bylo několik pražíren výběrové kávy určitě a vlastně naopak, já myslím, že teďka jsme v neuvěřitelném rozmachu, kdy v mnoha prostě městech i městečkách, což je úžasné, v regionech vznikají jako malé pražíny, vznikají malé kavárny. Překvapivě, a mě to těší samozřejmě, spoustu lidí se snaží o to udělat si vlastní kavárnu. Jo. V Čechách je podle nějakého výzkumu 2/3 lidí by si chtěli otevřít kavárnu. Což je fascinující. My se snažíme těm lidem vysvětlit a teďka dokonce děláme takovou tréninkovou kavárnu právě pro lidi, kteří si chtějí otevřít kavárnu. Aby do toho šli s nějakou zkušeností. Protože ta vize nebo ta představa, řekl bych ten sen mít tu kavárnu a ta realita je skutečně velice odlišná a my vlastně se hodně snažíme o to, aby to nebylo, jako aby ten sen nebyla jako noční můra. Dnešního Radio Žurnálu Daniel Kolský je pravidelně v kontaktu s pěstiteli kávy, především zemích třetího světa. Zvykne si člověk na tu konfrontaci úplně odlišných světů? Jo, zvykne. Bez problémů. Mě to baví, takže zvykne. Jaké to je, když někoho z těch farmářů potom přivezete sem? Já vím, že před prázdninami jste tady měli Brazilce Paulo Toleda. Co to pro něj znamená být najednou tady a vidět vlastně, pro koho tu kávu pěstuje? Já myslím, že pro Paula konkrétně, který je pěstitel kávy z Brazílie, to byl velmi emotivní zážitek, protože tohle je skutečně jeho cíl. On skutečně chtěl začít vyvážet tu kávu přímo z Brazílie. Brazílie se teďka snaží velmi jako posunout z toho velkého objemu kávy do mnohem větší kvality kávy. A čili pro ně je to vlastně skutečně naplnění nějakého snu. A vlastně vždycky, když se vidíme, tak říká, tohle je něco, co my děláme pro naše děti. Takže pro něj osobně to je velmi emotivní. A on má spolu se svými sestrami několik vlastně farem a mně se i samozřejmě líbí ta spolupráce, protože takhle, ten nákup kávy je jedna věc, ale ono to vždycky vytváří jasně i celou řadu dalších věcí. Právě to, že sem přijedou ty farmáři nebo a vlastně na tom už to je nějaká jako posun kulturní. To znamená, že třeba díky tomu, jako jsou i další, vznikají další aktivity. Konec konců celá ta aktivita vznikla díky spolupráci s přáteli Paula, kteří jsou okolí města Batajpora, které založil Baťa. Takže baťovské město. Čili, a tak dále. Čili je to vlastně vždycky zatím nějaký příběh. No. A podobně je to vlastně třeba, my jsme tady měli farmáře z Guatemaly, od kterých bereme kávy vlastně z okolí jezera Atitlán a ze sopky na hranicích s
Mexikem. A jako my se snažíme vlastně hodně spolupracovat, především na tom vysvětlit, co my hledáme za kávu. Nebo jaké, nebo i dál, mnohem dál vlastně, protože i teď vlastně připravujeme projekt vlastní kávové farmy v Nikaraguji. Čili my se vlastně snažíme i předávat ty zkušenosti na úrovni toho pěstování té kávy, nebo toho, jakým způsobem se někde používá nějaký proces pro pěstování. A teďka to, co bylo nejzajímavější třeba pro mě osobně, že vlastně ten kolega, který je v Nikaraguji s naší zaměstnankyní, se Zuzanou, která byla vlastně třikrát zase nejlepší degustátorka kávy v České republice. Tímto jí zdravím do Nikaraguji, doufám, že nás poslouchá. A tak ta tak ty vlastně předávali informace jiným našim kolegům do Indonésie, aby vyřešili nějaký problém při pěstování kávy tam, kteří ty farmáři, se kterými oni tam spolupracovali, měli. A to je přesně ten cíl, ke kterému my se vlastně snažíme dojít. To znamená sdílení těchto informací mezi těma farmama, mezi těma pěstiteli a vlastně ukázat jim, jak třeba zlepšit ten proces a tím vlastně i získat víc peněz, protože ta kvalitnější káva je hold prostě dražší. To znamená, vy jste schopni na základě toho, co o té dané farmě, o té lokalitě a o té kávě víte, jim říci, jak to chcete a oni vám příští sezónu vypěstují lepší kávu? Částečně. Samozřejmě tam jsou určité věci, které nezměníte. Ve smyslu, když ta káva je, nebo když ta farma je ve špatných podmínkách, nebo se o ty kávovníky nikdo nestará a tak dále, nebo se stará špatně, tak to je velice těžké změnit. Ale velká změna se dá udělat třeba se změnou přístupu ke sběru kávy. Vlastně v tom momentu toho zpracování. To znamená při tom sběru, zpracování, následném třeba třídění. A to jsou výrazné kvalitativní změny, protože už jenom ta sklizeň může vlastně posunout tu kávu o jako určitým způsobem procentuálně a následně i finančně do jako jiné kategorie. A to je to, o co se snažíme, protože to je ta nejjednodušší změna, kterou můžete udělat. Pak samozřejmě těch změn je víc a víc, ale to už jsou, jak řekl bych, detaily, ale, nebo jako technické řešení, ale tohle je něco, co vlastně se dá udělat na velké části těch farem. Daniela Kolského se ptá Zuzana. Může mi host říci svůj názor, proč je u nás káva v kavárně tak drahá, přitom nesrovnatelně horší než v Itálii. V Itálii stojí polovinu naší ceny a je naprosto skvělá všude, kam přijedete. Proč je u nás tak špatně chutnající espresso? Ptám se nikoli z Prahy, ale z Frýdku Místku. Jednak si myslím, že ta káva tady je mnohdy fakt lepší než v Itálii, bych si dovolil říct, věřím, že s tím mnoho lidí nebude souhlasit, ale ten boom, který teďka tady nastal a to množství těch kaváren je skutečně mnohem jako větší. Ale ta cena je jednak daná tou kávou samotnou a jednak daná, že spoustu těch kaváren vlastně opravdu používá kvalitní kávu. A jednak daná tím celkovým ekonomickým stavem. Daně má zatížením jiného charakteru. Ale to, jakoby, to je složitější otázka trošku. Dobře, pojďme dál. Honza, miluji čerstvě umletou kávu s mlékem. Jsem kávový barbar? Já to takhle vyostřeně rozhodně nevnímám. Podle mě skutečně by člověk měl pít kávu tak, jak mu chutná a snažit se experimentovat hlavně s různými typy nebo odrůdami nebo praždinami a tak dále. Pro mě nejste kávový barbar, pijte kávu, jaký máte rád. Jenom k těm protože těch dotazů ohledně toho mléka je víc. Mléka je tady hodně, ano. Tak já nejsem lékař, já to neumím vlastně posoudit z toho lékařského pohledu. Já sám dost často piju kávu i s mlékem a prostě znám lidi, kteří pijou kávu s mlékem hodně a jsou tady, takže věřím, že to není ten klíčový problém, ale... Lída píše, v obchodech chodím kolem krásných, drahých přístrojů na vaření kávy za velké peníze a říkám si, jaký že je ten nejlepší. Doma mám konvici s pístem a káva nám všem chutná. Nevím, dělám dobře? Ochuzuji se ještě o lepší zážitek? Myslím si, že se neochuzujete, naopak. Myslím si, že právě ten zážitek toho svého domácího nebo i cestovního rituálu, kdy člověk má tu svoji oblíbenou moka konvičku nebo aeropress nebo french press, je ten váš zážitek. A
Nepotřebujete žít jako marketingový příběh. Podle mě ten, jakoby to, jak vám ta káva chutná, a to je klíčové, ne věřit reklamám. Jakub píše, zajímalo by mě srovnání pákového a automatického kávovaru. V čem je prvně jmenovaný lepší? Používá ho většina kaváren, přesto je příprava složitější. Ta příprava je rozhodně složitější, ale to bychom museli do skutečně technických detailů. Obecně ten trend je takový, že jako rozhodně se samozřejmě snaha o to vyvinout takový automatický kávovar, který by nahradil ty pákové kávovary. A dokonce i roboty, kteří by nahradili ty baristy a ty lidi, kteří vaří tu kafe, budou možná přesnější a to. Ale byla velká škoda. No, podle mě by to byla velká škoda právě v tom lidském a sociálním kontaktu, protože já vlastně dost často, nebo se musím přiznat, že vlastně chodím rád na místa, kde jsou milí lidi. A to je pro mě, vlastně to setkání s těma lidma je i smysl těch kaváren pro mě, protože, nebo těch podniků, nejenom kaváren, ale protože vlastně se člověk potká s těmi dalšími lidmi a může se s nimi bavit a diskutovat. A to je to, co mě vlastně přijde jako součást toho, té kávové kultury. Radim Ostrava, dobrý den, chováte doma cibetky? Nechovám, jsou to krásné šelmy. Ale konec konců to, na to navazuje i celá je řada. Je tady asi 5 dotazů na cibetkovou kávu. Cibetková káva je káva, která je právě snědená tou krásnou šelmičkou cibetkou, které žijí především v Indonésii a na dalších pár místech světa. Bohužel část té kávy je produkována, takže ty cibetky jsou drženy nebo většina té kávy, že jsou drženy v klecích, kde vlastně do nich je ta káva, tak bych řekl, futrována tak, aby ta produkce byla velká. Aby z nich vypadlo to, co z nich má vypadlo. A následně ta káva prostě projde tou cibetkou, tím trávicím, samozřejmě to. A já mám samozřejmě velký problém s tím etický, který prostě je, že ty zvířátka se samozřejmě také jsou, jako trpí. A podle mě to je přesně ten druh kávy, který se má pít tam, kde ty cibetky žijí. A podle mě se má pít z těch divokých, z těch cibet, v uvozovkách ty hovínka, které se pozbírají po těch cibetkách. Vystupovat si vlastní cibetku. A to je, pokud už, tak to je ten zážitek, ale myslím si, že jinak vlastně tady pít cibetkovou kávu je trošku zvláštní. Každopádně pokud by člověk o to měl zájem, tak každý rok je Pražský kávový festival na podzim a tam jsou vlastně většinou v kapinu, v těch degustacích i tenhle typ kávy. A poznám to, že piju cibetkovou kávu? No, to záleží, no. Asi ne. Jako, ta káva má prostě určitý charakteristiky. Ty káva, to záleží, jak moc máte vytříbenou ten chuťový smysl. Ale ano, jakoby, samozřejmě ta káva má určité charakteristické vlastnosti. Je taková, někdo to popisuje, jako, že má určitou zatuchlost nebo určitou jakou specifickou ušlechtilou zatuchlost. A to záleží zase na tom, co vám vyhovuje z hlediska chuti. Za 14 dní se chystám do Nikaraguji a rád bych viděl na vlastní oči kávové plody na plantáži. Můžete mi doporučit nějakou zajímavou kávovou oblast? Nebojte se, nejsem obchodník s kávou. Ne, to já se nebojím ani, kdybyste byl. Každopádně užijte tu cestu. Tak v Nikaraguji je řada těch oblastí. Jedna je v oblasti Matagalpy, což je vlastně severovýchodně od Managuji, od hlavního města. A když mi pošlete e-mail, tak já vám rád pošlu i kontakty na lidi, kteří vám třeba nějakou takovou kávovou oblast mohli ukázat. Já vím, že existuje vinná turistika v různých částech světa. Existuje už i kávová? Existuje. Já samozřejmě ty destinace, které mají, řekl bych, kombinaci i třeba moře a jsou bezpečné, jsou ty klíčové. To znamená právě třeba ten Nikaragua je velice dobrá, Guatemala je fajn, jako Kolumbie, která má taky výbornou kávu a řada dalších. Ta Střední Amerika nebo Jižní Amerika určitě fajn. Vlastně myslím si, že se část té Afriky taky snaží o to samé. Ale vznikají farmy, právě ten náš projekt v Nikaragua by měl kombinovat jakoby kávou turistiku, jak tu profesionální ve smyslu, že jednotlivé pražiny budou moc přijet a zpracovat si, nebo vlastně s asistencí si zpracovat tu svoji kávu, tak i tu, řekl bych, jak já říkám, hobíci, nebo ty milovníci kávy, nadšenci. Patrik z Nového Jičína. Dobrý den, kde vznikl nesmysl zvaný české pikolo?
No, to je taková zvláštní věc. Samozřejmě piccolo jako označení je trošku je blbost. Pardon, je to tak, jak říkám rychle. Ale na druhou stranu tomu lidi rozumí. Jo, když si vlastně řekneme piccolo, tak vy víte, co tím myslím. Čili je to taková situace, kdy vlastně něco, co neexistuje, se tak vžilo, že to začalo žít svým vlastním životem. Prostě je to správný označení samozřejmě ristretto nebo espresso s nějakým popisem, doplněním, ale samozřejmě jako je to vžité do té míry, že myslím si, že už se okolo toho stal takový evergreen, že se tomu lidé vlastně smějí a já mám u té kávy jako hodně rád ten vtip taky, protože si myslím, že to prostě k životu musí patřit. Co máte na té kávě nejradši? Děláte to už přes 10 let. No asi, vlastně mě na tom hodně těší to, že to je spoustu různých věcí. Že to je vlastně od architektury přes design, přes přes samozřejmě gastronomie to je, ale i nějaká jakoby jednání s lidmi z různých kultur. To je prostě jakoby obor, kde máte tolik různých jako interakcí, že neznám moc oboru, kde by bylo tolik jako vlastně jako různých rovin toho. Daniel Kolský byl dnes hostem Radiožurnálu, tak až se příště uvidíme, to už budete plantážník, jak jsme se bavili o té Nikaraguji. Těším se na vaše první zkušenosti stejně jako na první sklizeň. Ať se vám daří. Mnohokrát děkuji za pozvání a hezký víkend přeji. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný pátek, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.